V městečku Fjällbacka na západním pobřeží Švédska poblíž hranic s Norskem se každý rok koná mistrovství světa v zajímavé disciplíně v lovu makrel na otevřeném moři. Posledního ročníku se zúčastnilo asi 500 rybářů. Naskládali se do stovky lodiček a vypluli na moře. Těm nejlepším se prý osvědčila taktika s vlascem namotaným přímo na prst. Jestli tenhle fígl taky ovládáte, tak vyražte na 20. ročník šampionátu. Pravděpodobně totiž ustanovíte český rekord. Závodu se totiž ku podivu nezúčastnil ještě žádný Čech. Rok co rok se do městečka Fjällbacka sjedou rybáři domácí i přespolní, aby na tomto světovém šampionátu poměřili své síly. Každý z nich má svou taktiku. Někdo loví makrely pomocí držáku na vlasec, jiný si vlasec namotá přímo na prst. Existují různé teorie o tom, co na makrely nejlépe funguje. Jako návnada se nejčastěji používají krevety a sledi. Já vždycky dávám sledě. Myslím, že to je ta nejlepší návnada, jaká může být. Hlavně ale potřebujete trpělivost. Klidně sedět a jen tak si to užívat. Když totiž během lovu děláte ještě něco jiného, makrela prostě nezabere. Asi to pozná. Naopak, když jste v klidu, ucítíte najednou zvláštní pohyb. Zaseknete háček a máte ji. Hlavní disciplíně jde o největší počet ulovených makrel. Soutěží zvlášť muži a zvlášť ženy. Vyhlašuje se ale také třeba první ulovená ryba, největší makrela, nejmenší makrela, rybaří i děti, tříčlenné týmy a svou kategorii mají také cizinci. Švédů je ale na této akci přece jen většina. Letošní vítěz ulovil 8 makrel, v pořadí druhý rybář jich měl 6. Mezi ženami byl nejlepší výsledek 2 makrely a kategorii cizinců vyhrál Nor se 2 makrelami. Letošní největší makrela vážila něco přes 800 gramů. Před 5-6 lety jsme během závodu vylovili mnohem víc makrel než dnes. Přikládáme to změnám v přírodě, mořské proudy a tak podobně. Obecně tady pozorujeme úbytek ryb. Poprvé jsem vyhrál v roce 99, to jsem ulovil 27 makrel. Ten rekord držím dodnes. Moje technika vychází z toho mít lehkou návnadu a tenký vlasec. Podle mě totiž ryby berou víc, když se návnada ve vodě pohybuje. Na moři je pomyslně vymezen prostor, ve kterém se musí všechny soutěžní lodě během dvouhodinového závodu pohybovat. Jak je ale vidět, každá posádka tráví čas na moři po svém. Člověk by měl během závodu zůstat celé 2 hodiny ve střehu, ale někteří to vydrží sotva 20 minut a pak začnou popíjet pivo a mají na lodi zkrátka zábavu. Prostě zůstat ostražitý 2 hodiny, to je tady docela náročné. Pro vítěze máme skvělou cenu. Za první místo v hlavní kategorii je cestovní šek v hodnotě 11 000 švédských korun. A vítěz si může sám vybrat, kam pojede. Tentokrát rybáři z vody vytáhli asi 300 makrel a to už je docela slušný základ na skvělou rybí polévku podle speciálního místního receptu. Toto mistrovství světa se koná každý rok a to už 19 let. Dosud se ho ale nezúčastnil žádný Čech a neexistuje tedy ani český rekord v této disciplíně. Takže výzva pro vás.